Dobrý večer, dámy a pánové. Jsem rád, že jste sem přišli v takovém letním dnu. Opět na další přednášku z našeho cyklu ve vztahu estetiky, prostoru a architektury. A já vítám Sabrinu Muchovou, která zase tady spolek Katarzy a představí našeho dnešního přednášejícího. Děkuju, dobrý večer, všechny vás tu vítám. Vítám hlavně doktora Jana Staňka, který k nám přijel z Budějovic, z Filozofické fakulty Jihočeské univerzity. Doktor Staněk se mimo problematiku romantismu a krajiny zabývá také dandismem a estetikou děla. V dnešní přednášce promluví o problému, řekla bych, velice zajímavém, a to problému ruin, které představí v kontextu romantické estetiky. Tak já už předávám slovo. Jo. Tak děkuju za uvedení, děkuju, že jste přišli. Já teď vlastně, když jsem sem přijel, tak jsem si uvědomil, že když jsem naposled přednášel v Praze, tak jsem mluvil o ruinách. Není to, tohle bylo, řekněme, téma na přání, jo, takže není to tak, že bych vždycky, když přijedu do Prahy, trval o tom, že teda chci mluvit o zříceninách. Každopádně, když jsem o nich mluvil naposled, tak to bylo trochu v jiném kontextu. Já teda bych asi začal tak, že v tom názvu přednášky se objevilo slovo romantismus. Samozřejmě romantismus a kult ruin jsou neoddělitelně spjaté, ale rozhodně to nezačíná romantismem. Jo, dá se říct, že to začíná tím, čemu se někdy říká sentimentalismus, víte, že někdy se tomu říká taky preromantismus, ale řada historiků ten výraz nemá ráda, protože sugeruje něco v tom smyslu, že preromantikové jakoby pouze připravují romantismus. No a když si uvědomíte, že mezi ty takzvané preromantiky by měl být řazen takový teda hyperromantik jako Rousseau, tak tomu skutečně ubližuje. Jo, tak já spíš teda budu mluvit o sentimentalismu druhé poloviny 18. století, ale teda budu mít na mysli to, čemu se taky někdy říká preromantismus. No a půjdu teda ještě dál trochu, řekněme, začal bych humanismem, renesancí, kde se vlastně poprvé objevuje nějaké intenzivnější prožívání nebo promýšlení ruin, zejména teda antických, nebo přesněji řečeno římských. Tím bych začal za chvíli. Ještě teda první věc, když jsem mluvil o tom, že v tom názvu přednášky je romantismus, tak ono vlastně vývoj používání toho termínu, který se začal třeba v angličtině objevovat už v 17. století, ale myslím jako adjektivum, jo, romantic, vlastně souvisí těsně s určitým vývojem senzibility nebo vkusu, jehož vyvrcholením v jistém smyslu je ten romantický kult ruin. Jo, takže já bych se tady zastavil nejprve u těch, řekněme, etymologických souvislostí, nebo spíš teda u souvislostí s používáním toho výrazu romantický. Samozřejmě ten podobně, třeba jako výraz gotický nebo barokní nakonec, tak se vlastně ten výraz romantický používal původně v pejorativním významu. Jo, vlastně původně třeba v angličtině to slovo romantic znamenalo připomínající středověké romances, jo, tedy tu, ať už ty pastorální romance nebo ty teda rytířské příběhy. A mělo to konotace, teda romantický znamenalo, řekněme, fantastický, výstřední, chimérický, ale taky vlastně bombastický, nevkusný. Přičemž už vlastně v tom století 17. se začíná objevovat vlastně další úzus, a to je ten, který nás bude zajímat. Vlastně to slovo romantic se začíná paralelně používat k označení určitých typů výjevů, které jsou vlastní těm romancím. Jo, to znamená, že třeba takový Samuel Pepys už v 17., ten slavný deníkář, jo, už v 17. století
nazve Windsorský hrad Romantic Castle. Jo, v tom smyslu, že to teda nějak sugeruje tu atmosféru středověkých příběhů. Přičemž už vlastně v průběhu 18. století se začíná to slovo romantic v angličtině používat ve vztahu k určitým taky typům přírodních výjevů, které se, řekněme, vymykají tomu tradičnímu chápání třeba té pastorální krajiny. Jo, řekněme té, nebo toho, čemu se někdy taky v literatuře říká klasická krajina. Jo, vlastně krajina spojená s tou pastorální nebo elegickou tradicí, tak jak to člověk zná třeba z Vergiliových bukolik. Přičemž teda to slovo romantický, jo, se začíná vztahovat k určitým výjevům, které bychom nazvali divokými nebo nějak teda zvláštně přitažlivými, ale přitažlivými jinak, než to chápalo to klasické nebo klasicistní pojetí toho, čemu ve Francii se říkalo la belle nature, vlastně ta, řekněme, racionalizovaná, geometrizovaná, veskrze vlastně rozumem vysvětlitelná, uchopitelná příroda. Vlastně souvisí to taky tohleto používání slova romantic s vývojem toho, a u toho se musím zastavit, i když je to vlastně časově za to, to předchází vlastně romantismu, s vývojem kategorie, kterou samozřejmě znáte, estetické kategorie malebného. Vlastně, když někteří francouzští překladatelé textů, kde se mluví o malebnosti v druhé polovině 18. století, překládali to anglické slovo romantic, tak často tam dali místo toho francouzské pittoresque, protože si uvědomovali, že teda je to, že se jedná o určité teda takzvaně malebné výjevy. Nicméně, je to vlastně redukující, jo, protože už v angličtině 18. století to slovo romantic vlastně neoznačovalo pouze určité, řekněme, vizuální charakteristiky, jo, o kterých se tady zmíním, ale už vlastně to označovalo určitý typ naladění subjektu. Samozřejmě Francouzi teda vlastně ten úzus, nebo to slovo, to adjektivum romantický, v tomhletom vztahu k přírodě přejímají z anglické literatury. Ten vliv je jasný, jo, protože vlastně ta anglická pojednání o tom vlastně novém typu přirozených zahrad, takzvaných anglických, byla ve Francii velmi populární a překládala se. Důležité je, že to slovo romantik vlastně v tomhletom smyslu ve vztahu k jakému si teda nezbadatelnému kouzlu přírody začal používat Rousseau. Jo, pokud třeba byste se podívali do těch jeho dům samotářského chodce, jak se to u nás jmenuje, tak vlastně myslím, že to ta pátá procházka, tak tam přímo mluví o tom, že o romantických březích jezera. Jo, v tom smyslu teda jednak to má vztah k té vlastně k tomu snění, té kontemplaci přírody a jednak teda se to i vztahuje k určitému typu, řekněme, přírody nedotčené člověkem. Proč tady je určitě nutné mluvit o malebnosti? Já samozřejmě nevím, nakolik třeba tady budu opakovat věci, které znáte, protože jsem úplně nevěděl, jaké přijde publikum. Spíš jsem počítal s publikem smíšeným, řekněme, tak jsem nějak vzal středem. Pokud mluvíme teda o malebnosti a podíváme se do některých klasických textů, do klasických textů vlastně, které se tímhletím tohletou kategorií zabývají. Já tady budu citovat zejména Williama Price, jo, což je vlastně spisovatel, který je považovaný za takového otce té teorie malebnosti nebo nejdůležitějšího teoretika. Jo. Tak tam nás, pokud sledujeme vlastně to téma ruin, tak tam nás zaujme to, že on, pokud chce vysvětlit čtenáři, co má vlastně na mysli tím, když mluví o malebném,
Tak první příklad, ke kterému sáhne, je příklad rozpadající se stavby. A je docela, teda, řekněme, symbolicky významné i to, že on začne mluvit o rozpadajícím se řeckém chrámu. Jo, což je vlastně, se dá číst i jako metafora toho, že vlastně ta estetika malebnosti jakoby útočí na ty představy o tom, vlastně, jak je krása spojená s řádem, s proporcí, s harmonií, s celistvostí a tak dále. Jo, vlastně ten příklad a vizualizace toho rozpadu, kterou tam Price vlastně chce přimět čtenáře, aby si to představil, tak ta je přímo teda vlastně ztrácením se těch jednotlivých rysů, které byly v tom klasickém pojetí spojovány s estetickou přitažlivostí. Jo, takže ta stavba ztrácí celistvost, ztrácí proporce, ztrácí vlastně ty jasné obrysy, jo, protože postupně teda se drolí, zarůstá vegetací a tak dál. Není to jenom u Price, jo, je to, pokud tady mluvíme o malebnu, tak si asi vybavíte, že vlastně ten za toho opravdového otce, popularizátora toho hnutí, jo, protože skutečně se jednalo o určité teda dost vlivné hnutí, je považován teda Gilpin, který v tom svém eseji o malebné kráse, on ještě teda používá tohleto spojení, které Price neschvaloval, jo, protože malebnost a krása jsou dvě různé věci, tak taky má ten příklad s ruinou. Jo. Úplně to vypadá, jako kdyby teda Price zrovna v tomhletom ohledu ho sledoval. Takže je jasné teda, když to takhle říkám, že ta estetika, o které tady mluvíme, je v mnoha ohledech antiklasická. Ale pokud mluvíme o malebnosti, tak mluvíme o určitém, vlastně o výsledku určitých proměn, ve vztahu teda třeba k přírodě a taky samozřejmě k tomu typu výjevů, který představují ruiny, který je poměrně pozdní. Jo, tohle už je vlastně ta estetická reakce na ruiny, která historicky vzato je nejnovější. Vy si určitě uvědomíte, že rozpadající se stavba je motivem vlastně prastarým, jo, to se rozhodně neobjevuje někdy v 17. 18. století. Najde se to v antické literatuře, i ve středověké literatuře, ale samozřejmě zvláštní intenzity to nabývá s renesančním humanismem. Tohleto, ten obrázek, který už tady dlouho vysí, no, obrázek, jo, je to frontispis, jedné vlastně z nejznámějších renesančních sbírek básní od Dibele, což je, jo, Dibele byl jeden teda z těch básníků spojovaných s Plejádou, no, podobně jako Ronsard. A ten název teda je té sbírky sonetu, to vlastně sonetová sekvence je římské starožitnosti v tom starším smyslu, teda dneska by se asi řeklo spíš římské památky. Jo, a mě tady, já jsem vlastně si na ten titul vzpomněl proto, že on svým způsobem dobře, tak teď to určitě někam odjede. Jo, je to, jo, vlastně v tom podtitulu se praví, že tahle ta sbírka obsahuje obecný popis velikosti Říma a taky vlastně nářek, jo, to je to pokračování, nářek nad jeho ruin, tedy úpadkem, pádem, rozpadem. Tady vlastně v tom podtitulu jsou zachycené dva klíčové motivy toho humanistického nebo renesančního přístupu k římským ruinám. Proč teda, jenom poznámka, proč mluvím o římských ruinách? Protože vlastně až do 18. století, když se řeklo ruiny, tak se myslel Řím, jo, a sice teda zbytky antického Říma. Jo, vlastně až ta druhá polovina 18. století a potom ta
první polovina 19., o kterých tady budu mluvit, začne oceňovat i jiné typy ruin. Jo? Takže tady prostě mluvíme o Římu nebo o tom, co teda zbylo z antického Říma. Přičemž ty ruiny třeba u Dybelého, ale je to třeba vidět i u Petrárky, u kterého bych se ještě chtěl zastavit, ale jenom stručně, protože to nemá být hlavní námět přednášky samozřejmě, tak tam vlastně se setkáváme s jakousi, jak to říct, víme, s dvojím, s určitou rozlomeností, nebo jak to nazvat ve vztahu k těm ruinám, totiž jednak ty básně obsahují vlastně chválu římské velikosti, jo, protože Řím byl tak velký, že dokonce i ty ruiny jsou velké, jo, a pořád teda tím dojmem velikosti působí, když jsou teda rozpadlé a zarostlé, ale zároveň to teda není jenom chvála velikosti, ale taky nářek nad tím pádem. Jo, tady vlastně ty dvě polohy jsou přímo vlastně v tom titulu zachycené. Takže pokud bych to měl nějak shrnout stručně, jo, tak ty tradičně vlastně ruiny jsou používány jako motiv básnický, který je spojený s motivem marnosti. Marnost teda lidského snažení. Marnost nad marnost, jak by řekl Ecclesiastes. A všechno je marnost. Spojený teda taky s tím, čemu se říká, že jo, meditatio mortis, tedy myšlenky na smrt a na krátkost a křehkost lidského života. V podstatě ty ruina je... Teda se používá emblematicky podobně jako lebka. Jo, je to taky připomínka pomíjivosti, akorát ve větším samozřejmě. A potom teda ten další motiv, který je tam přítomný, je vlastně, nebo ten tradiční, je, řekněme, nářek nad úpadkem lidského rodu. Jo, je to spojeno teda s určitým dějinným pesimismem. Věci se rozhodně nemění k lepšímu. Tady, co je ale zajímavé, jo, pokud třeba čteme některé Petrarkovy dopisy z Familiares, kde on samozřejmě znal Řím a jako obdivovatel teda všeho antického, samozřejmě novým okem vnímal ty zbytky staveb, o které se středověk nezajímal. Jo, to je vlastně úplně nový pohled na to město, které teda přestává být vlastně vnímáno primárně jako hlavní město křesťanství, ale je to vlastně hlavní město, které připomíná tu velikost impéria. I když samozřejmě u Petrarky jsou ty perspektivy kříží. No a když Petrarka chodí, anebo když Dybele teda popisuje ty, nebo dotýká se, on je nepopisuje, těch římských památek, tak vidíme, že ten jejich význam je především symbolický. Jo, oni odkazují právě k tomu minulému stavu. Jo, tam se nesetkáme s tím, že by Dybele nebo třeba Petrarka se kochal nad tím, jak je ta ruina malebně porostlá vegetací. Jo, oni vlastně nevnímají ten přítomný stav, ten je nezajímavý. Jo, ruina tady rozhodně nefunguje jako autonomní estetický objekt, ale prostě funguje jako připomínka něčeho, co skrze to chceme vidět. Jo, vlastně Petrarka, když chodí po Římě, to je jeden vlastně v jednom známém dopise, kde je asi taková nejvydatnější pasáž, která se toho týká, tak jakoby četl ten antický Řím, jakoby vlastně chtěl vydolovat z palimpsestu, jo, nějaký teda zasutý starý text, který je překryt něčím moderním, co nás nezajímá. Jo, a my se chceme jenom dostat pod to staré. Jo, takže u Petrarky sice, jo, u humanistů, jako je Petrarka, nebo u renesančních básníků, jako Dybele, je samozřejmě ten vztah k římským ruinám prožíván s určitou novou intenzitou, ale rozhodně teda se tady nesetkáváme s tím, že by byly zříceniny obdivovány jako něco, co je esteticky přitažlivé. To skutečně
jo, na to musíme počkat teda až, řekněme, do toho 18. století a na tu estetiku malebnosti. Já bych asi vzhledem k tomu, že bych se měl teda asi nejvíc, bych aspoň teda respektoval ten název přednášky, že bych se měl teda víc věnovat romantismu, tak řekněme tu, ten kult malebného zatím necháme stranou. Já se k tomu ještě budu muset vracet, jo, protože nás bude zajímat to, že vlastně to romantické pojetí ruin samozřejmě má v sobě ty malebné prvky. Ty, když třeba čteme texty Chateaubriandovi, no, nebo třeba Lamartinovi, nebo když čteme Iga, jo, tak tam skutečně ty efekty vizuální, které se popisují, jsou leckdy jakoby teda vzaté z nějaké příručky o malebnosti, ale rozhodně teda to romantické chápání ruin neulpívá na té vizualitě. Jo, ale vlastně je to kombinace všech těch motivů, o kterých jsem se tady zmiňoval. Možná bych mohl tady začít ilustrovat nějakou ukázkou. Když už jsem tady zmínil Chateaubriana, asi si vybavíte, že ta Chateaubriandův René je přímo teda jedním z těch klíčových textů, které představují, že jo, to romantické malkontentství, a René teda je prototypem romantického hrdiny. Bylo by divné, kdyby taky nemeditoval nad ruinami. Samozřejmě, že i tady teda najdeme pasáž, byť teda stručnou, která se to týká. Tak pojďme si to poslechnout. Nejprve jsem se vypravil k národům již vyhynulým a usedal v zadumání na rozvalinách v Římě a Heladě, v zemích velkolepých a skvělých památek, kde jsou paláce pohřbeny v prachu a hrobky králů zarostlé trním. Och, sílo přírody a slabosti lidská. Stéblo trávy proráží často i nejtvrdší mramor těchto náhrobků. Jimiž všichni ti mrtví, byť byli sebemocnější, už nikdy nepohnou. Někdy se objevil v poušti vysoký sloup, trčící úplně o samotě. Vyvstal v ní, jako vyvstane občas velká myšlenka v duši, již spustošil čas a neštěstí. Zamýšlel jsem se nad těmito památkami kdykoliv a kdekoliv po celý den. Toté slunce, jež vídalo kdysi klást základy k těmto městům, zapadalo teď velebně před mýma očima nad jejich rozvalinami. Měsíc, který se vyhoupil na čistém nebi mezi dvěma spola rozpadlými hřbitovními urnami, ozařoval mě svým bledým světlem okolní hroby. A konečně mě unavilo hrabat se v těchto rakvích, kde jsem velmi často rozvířil jen zločinný prach. Jo, tady jsou skutečně pěkně pohromadě některé základní motivy, které se objevují teda nejenom, jo, v těch romantických evokacích ruin. Už jsem tady zmiňoval samozřejmě, všimli jste si toho motivu teda vanitas, že jo, ten marnost lidských činu a pomíjivost. Jo, největší lidské stavby nakonec dopadnou tak, že rozruší malý trs trávy. Jo. Příroda teda má času dost, že jo, na práci. Jo, och, sílo přírody a slabosti lidská. Všimli jste si asi taky, že sice, jo, tady Chateaubriand píše o Reném, že se zamýšlel nad těmito památkami kdykoliv a kdekoliv po celý den. Nicméně hned potom v další větě říká, totéž slunce zapadalo teď velebně, typicky západ slunce, jo, protože to je samozřejmě efektní osvětlení, a nebo svit měsíce. Když tady mluvíme teda ještě o osvětlení, které pokud možno má vyvolávat dojem kontrastnosti, no, tak
právě kontrastnost a určitá teda příkrost přechodů v osvětlení je chápána jako jeden z ustavujících rysů malebného. Jo, podle té malebné teorie, nebo podle malebné teorie ne, teorie malebnosti. A pokud teda ještě mluvíme o rozvalinách, tak samozřejmě tam takový Price by dodal to, co je činí zajímavými z malířského hlediska, protože malebné je samozřejmě taky to, co se dobře maluje, je jejich, řekněme, drsnost, rozeklanost, nepravidelnost, jo, ruggedness, nebo co to ještě používal Price za to teďka, to druhé slovo, roughness, používal. Konečně mě unavilo hrabat se v těchto rakvích, kde jsem velmi často rozvířel jen zločinný prach. K tomu se ještě vrátím. Všimněte si, tady se zmiňují hroby. Jo, to je důležité, já potom ještě to shrnu. Jo, ta romantická specifika, jo, pojímání ruin, ale tady bych naznačil právě to spojení s náhrobky nebo hroby. Jo, to, že vlastně ruina je náhrobkem nebo kryptou vlastně něčeho, co bylo, a vlastně setkáme se tam taky s duchy minulosti. A dokonce teda s duchy minulosti, řekněme, v tom strašidelném smyslu, jo? Protože já tady budu, řekněme, mluvit i o používání tohle motivu v tom, čemu se říká černá romantika. Tady samozřejmě v téhle souvislosti můžu zmínit to, že ta estetika malebného a její rozvoj a její promýšlení spadá vlastně časově téměř v jedno taky v rozvoj toho, čemu se říká gotický román. Jo. Přičemž ta některé teda zase ty výjevy nebo popisy hradů třeba z UN Radcliffeové přímo zase vypadají, jako když si dobře přečetla Gilpina nebo Price. Možná vám tu chybí ještě jedna věc, kterou jsem nezmínil, a zase nechci do toho zabíhat, ale musím ji zmínit. To, o čem tady mluvíme, totiž ten kult ruin, a zejména teda v té romantické poloze, spíše ještě než s těmi teoriemi toho, co je malebné, má souvislost s teoriemi toho, co je vznešené. Jo, což, jak víte, že je ta další klíčová kategorie, která se právě promýšlela v 18. století vedle krásy. Jo, takže každý teda, pokud už někdo psal tehdy o estetice, jo, tak nutně se musel teda dotknout toho, jaký je rozdíl mezi krásným, vznešeným a malebným. Jo, a asi teda si vybavíte, pokud bych se tady připomenul aspoň to klíčové pojednání Berkovo, tak si určitě vybavíte, že ta vznešené je právě spojováno s různými druhy privace, ať už třeba, řekněme, senzorické, jo, to, že teda je tam ticho, je tam tma, ale i nebo v tom, i teda vlastně zbavenosti, v tom smyslu, že jsme tam sami, jo, samota vlastně taky jako něco, co přispívá teda k evokaci těch dojmů vznešena. Jo, takže tohle teda jenom zmiňuju, možná ta souvislost ještě tady vyplyne, nebo bude příležitost to připomenout. Já bych se ještě chvíli držel Chateaubriana, když už jsem to načal, protože ten jeho slavný spis Genius křesťanství, který vlastně obsahuje i ty známé části Atala, René, které se často vydávají zvlášť, tak tam je přímo zvláštní část, která je věnována ruinám. Dá se říct, že vedle Diderota a toho jeho známého salonu, já jenom tady připomenu, asi to není nutný, ale zřejmě si vybavíte, že ten, já myslím, že tady nějaký obrázek mám. Tím nejznámějším malířem ruin v 18. století, přímo to byl jeho specialista na ruiny, Hubert Robert,
tak že vlastně ty jeho obrazy jsou námětem té Diderotovy meditace nad ruinami, která je vlastně chápána přímo jako zakladatelský text toho, čemu se říká poetika ruin. A u Diderota je dobře vidět, že on přesně na ruinách požaduje, aby měly nejenom malebné kvality, na kterých podle něj příliš někdy ulpívá ten Iber Rober, ale aby měly i ty významy symbolické, jo, aby právě sugerovaly tu krátkost a křehkost lidského života a tak dál. Takže Diderot a vedle něj bych řekl, že ve francouzské literatuře zejména Chateaubriand jsou zakladateli něčeho, co bychom nazvali poetikou nebo estetikou ruin. No, Chateaubriand teda v Géniu křesťanství má přímo pasáž, která je v kapitolu, která je věnována ruinám. Já budu to tady parafrázovat, jo, protože to ten Génius křesťanství teda není celý v českém překladu. Co tady Chateaubriand říká? Všichni lidé pociťují k ruinám jakousi tajemnou přitažlivost. Tenhle ten pocit přitažlivosti hodně, prosím vás, parafrázuju. Jo, je to chudák Chateaubriand, ale jinak nejde. Tento pocit přitažlivosti se týká křehkosti naší povahy nebo křehkosti naší přirozenosti a vychází taky teda z určitého tajemného souznění mezi těmito zřícenými, zničenými monumenty a rychlostí nebo prchavostí naší existence. Zároveň se vlastně k tomu připojuje představa, která jakoby teda utišuje nebo konejší naší zanedbatelnost. Totiž, že i ty velké věci zanikly. Jo, sice byly velké, ale nakonec jsou stejně malé jako my. Jo, takže je to pro nás určitá útěcha, která je součástí toho potěšení. Tohle je taky důležité rozlišení, které nenajdeme jenom u Chateaubriana. Existují dva rozličné druhy ruin nebo zřícenin. Jedny jsou dílem času a ty druhé jsou dílem člověka. U těch prvních neshledávám nic nepříjemného, protože vlastně na nich příroda pracuje dlouhá léta. A dokonce vlastně dává iluzi života něčemu mrtvému. Jo, ta vlastně oblíbená romantická představa, kterou najdeme třeba u Iga, je to, že příroda těmi vegetací, různými teda lišejníky a květy, vlastně oživuje mrtvé kameny, jo, které k nám mluví spíše, než teda nějaká stavba nezarostla. Druhý typ ruin jsou výsledkem ničení. Ty nám nenabízejí nic jiného než obraz nicoty, aniž bychom teda měli dojem nějakého vykoupení. Je to dílo zkázy a nikoliv dílo let. Jiný autor by dodal, že už tam nebudu sem tahat další jména, že třeba válkou zničené město, rozbombardované, vzbuzuje něco, co není sladkou melancholií, o kterou tady jde, ale pouze černou melancholií. Jo, je to pouze tíživost. Nic, z čeho by se člověk mohl radovat. Samozřejmě tady si řeknete, no jak který člověk, ale musím říct, romantikové velmi často byli optimisti ve vztahu teda k přirozené dobrotě lidské povahy. Jo, tak tady mluvíme teda o, říkáme, rusovsky přirozeně dobrém člověku, který nerad vidí utrpení. Tohle je další typický
To, co následuje, je další typický romantický motiv nebo způsob, jakým se ruiny využívají, hojně opět u Chateaubriana. Člověk sám, jako lidská bytost, teda, není nic jiného než rozpadlá budova. Je vlastně troskou, kterou stvořil hřích a smrt. Jeho myšlení, jeho chabý rozum, jeho chabá láska k bližnímu a tak dále, tohle všechno jsou pouze ruiny nebo trosky. Jo, člověk jako ruina, nebo lidská bytost jako ruina, lidská přirozenost jako něco, co je taky teda vlastně zruinované hříchem, specificky teda prvotním hříchem, tady k tomu se ještě vrátím. Lidská bytost jako ruina, taky lidské tělo vlastně jako ruina. To, co, když jsem tady mluvil o tom, tohle jsou samozřejmě morální významy, jo, ale když jsem tady mluvil o tom, že Chateaubriand se pokouší vytvořit nějakou estetiku ruin, tak on skutečně intenzivně promýšlí různé vizuální efekty, zejména klade velký důraz na to, že ruina je vlastně vytváří určitý harmonický vztah k prostředí. Taky klade důraz na to, že jsou různé typy ruin podle prostředí. Samozřejmě ruina v poušti, která nezarůstá, působí úplně jinak než ruina, která teda je v nějaké oblasti vegetativně bujnější. Taky se zamýšlí nad tím, a zase není to jenom Chateaubriand, jaké jsou vlastně rozdíly mezi různými typy rozpadlé architektury. A Chateaubriand už teda jako romantik dává přednost ruinám gotickým. Z různých důvodů, ale v tomhle ohledu, řekněme s tou vegetací, protože ta jejich větší členitost prostě nabízí těm rostlinám víc prostoru. No, kdežto tam teda na těch jednoduchých antických sloupech by měli případně teda větší potíž se uchytit. Pokud tu mluvím o, když jsem tu zmínil teda tu gotickou ruinu, samozřejmě vlastně to, ta druhá polovina 18. století je taky něčím, čemu se říká, že jo, ten gotický revival, vlastně to znovu objevení gotiky. 17. století ještě vesměs gotikou opovrhovalo právě jako něčím, co je vlastně romantic, v tom smyslu bombastické, nevkusné, výstřední, nepravidelné. Ono to, no to romantický a gotický i v tomhle ohledu mělo blízko. Takže samozřejmě to, že romantikové začínají obdivovat taky gotické ruiny, má svůj význam. Ale teďka, když teda bych se chtěl ještě zastavit u některých specifik, jak jsme na tom s časem, prosím vás? Jo, jde to ještě. Já nechci teda moc přetahovat tu hodinu, myslím si, že hodina je tak akorát na udržení pozornosti, teda soudím podle sebe, ale která jsou další specifika, a prosím vás, berte to jako takové zkusné ohledání. Jo, no popravdě řečeno, ta anotace, jak už to tak s anotacemi bývá, byla dost ambiciozní. Já jsem se ani nestačil podívat na všechny ty texty, které jsem měl na mysli. Jo, ale z toho, teda takového dosti zběžného ohledání, mi vyšlo následující. Romantická specifika v tom chápání ruin, teda oproti jednak té humanistické tradici renesanční a potom vlastně tomu picturesque movement, jsou následující. Jednak se tam dá mluvit o určité nacionalizaci ruin. O nacionalizaci ruin v tom smyslu, že neobdivujeme už ty památky antické, které třeba pro Francouze, že jo, nejsou národní památkou, ale obdivujeme určité teda připomínky národní velikosti. No, je to teda třeba, jsou to památky, které ukazují
k nějaké rytířské tradici a podobně. Samozřejmě tohle je silně přítomné i v českém romantismu. Když už mluvíme o romantismu, tak aspoň jednou teda musím připomenout Máchu. Vy si určitě vybavíte, že Mácha byl vášnivý turista a že taky putoval za zříceninami. A tenhle motiv je velmi významný, jak v jeho básních, tak v jeho prozách. A ten, řekněme, národnostní rozměr je u něj velice silný. Ale samozřejmě má to české specifikum v tom, že ty rozpadlé královské hrady jsou připomínkou něčeho, čím český národ byl kdysi a už není. Jo, je to vlastně, odráží se to, řekněme, od té současné poroby. A samozřejmě ten jejich žalostný stav taky vypovídá o žalostném stavu českého národa. Nicméně, není to jenom ta, řekněme, národní zřícenina u Máchy, ale samozřejmě je tam i to obecně romantické, když to takhle nazvu, využití ruiny jako podnětu ke snění. Jo, navíc samozřejmě ruina má i tu výhodu, že je třeba dost často za ní cestovat nahoru, na kopec nebo na skálu. Já jsem se tady chtěl věnovat ještě jednomu tématu, ale když vidím, jak nebo dotknout, spíš věnovat, to je... To je silné slovo, věnovat. Ona ta, jo, to je sken z jedné slavné knihy o ruinách, jo, Pleasure of Ruins od Rose Macaulay. Myslím, že to je z toho. Když jsem tu zmínil to cestování za ruinou na skálu. Tady v podstatě, ono to je samozřejmě dané tím, že to je hrozně špatná kvalita, ale uvědomíte si asi, že tady ten přechod skály do ruiny není úplně patrný. A skutečně je to tak, že vlastně ta estetika, která třeba, že jo, u Berka nebo už u třeba Edisna, která se vlastně pokouší pochopit estetickou přitažlivost velehor nebo vůbec skalisek rozeklaných, má velmi blízko právě k estetice ruin. Dokonce ta blízkost byla taková, že ruiny nebo skály byly vlastně často chápány jako určitý typ zřícenin. Jo, jeden francouzský autor byl řekl, že jsou to teda, jo, jsou ruiny děl stvořených člověkem a pak jsou trosky přírody. Jo, skála je troska přírody. Ono to taky souvisí s určitým teda prastarým teologickým sporem. Jo, vy si jistě vybavíte, že obdiv k velehorám je něco zase recentního v dějinách. V podstatě se to objevuje až v souvislosti s těmi změnami, o kterých já tady mluvím. Jo, to klasické chápání, vlastně, které vycházelo z přitažlivosti řádu a souměrnosti, považovalo hory za něco naprosto odpudivého a skutečně chápalo jako trosky, jo, protože teologové se přeli o to, kdy se vlastně objevily hory na tváři země. Geneze o nich nemluví, jo, ale za to je tam jeden verš, který svatý Jeroným přeložil mylně vlastně z hebrejštiny jako teda maledicta terra in opere tuo, prokleta země. Jo. A teďka někteří teologové to brali tak, že to není jenom půda, ale celá země byla vlastně zkažená tím pádem člověka a hory, vlastně ty odporné, vlastně ty vyvřeliny nebo bradavice na tváři původně hladké země jsou důsledkem světové potopy. Jo, takže vlastně skály tradičně byly chápány v podstatě jako zříceniny, jo, nebo jako trosky toho lepšího světa. Jo, a samozřejmě těch souvislostí je tam daleko víc, tak to je jenom odbočka k souvislosti teda skal a ruin. Když jsem tady zmiňoval o tom, že pro to romantické snění nad ruinami často oživuje duchy minulosti, tak to je podle mě taky jedno z těch specifik toho romantického prožívání ruin. Najdeme to zase u Máchy, jo, když tady
aspoň když už jsem tu knihu přivez, až jsem, tak aspoň tady ocituju. Jedna krátká Máchova proza, jmenuje se to Svět zašlý. Je to možná nejzajímavější příspěvek českého romantismu k té poetice ruin. Vlastně Mácha tam zmiňuje určité odlišné reakce na ruiny a jeden, je to takový teda dialog, trialog mezi cestujícími studenty a jeden z nich říká následující. Jo, protože takový teda prozaičtější, jeden z těch prozaičtějších jinochů se diví, cože má ten druhý na prolézání z zřicenin, jak píše Mácha. Těchto zřicenin, co nám prospěje navštěvování? Duchové zde druhdy přebývajících, jakoby na temné peruti, obletují nás a o dávných mi vypravují časích. Temná půlnoc zříceniny, tyto v bývalý změní zámek a někteří obyvatelé jeho při slavných se scházejí hodech. A to vše tak živě vidím, procházeje se v zříceninách těchto tak živě. No, evokace, možná si evokace teda těch duchů, kteří tam místa obývali, se kterými teda básník může hovořit, taky, co je důležité, ta evokace vlastně duchů, kteří jsou spojeni s tím místem, je často spojená s tušením nějakého neblahého tajemství nebo zločinu. Jo, vzpomeňte si na Chateaubriana, který tam mluvil o tom, že už se přestane hrabat v těch rakvích, protože často zvíří jenom zločinný prach. Jo, to taky vlastně souvisí s tímhletím tématem. Tady, že jo, by se dalo mluvit teda zase o tom spojení ruiny a utrpení. No, často je to třeba i spojeno s motivem vězení, nakonec i u Máchy taky, jo, když mluví o bezdězu. Potom další teda rys, který bych považoval za ten specificky romantický přínos poetice ruin, je to, že vlastně ta ruina je tady nějak subjektivizovaná. Jo, že se stává vlastně obrazem nitra. Což souvisí i s tím, že u romantiků, a zase je to třeba vidět u Chateaubriana, ta ruina je nějakým způsobem oživená. Jo, že se stává vlastně živoucí bytostí. Vy si asi vybavíte, že často to, čemu se říká, že topos strašidelného domu v literatuře má tenhle ten charakter oživenosti. Já se tady ještě zmíním na závěr o jednom velmi slavném strašidelném domě. Takže to je jedna ještě z věcí, teda, které jsem tady chtěl zmínit, to, že vlastně u romantiků třeba Gotie o tom mluví, nebo u Iga je to dobře vidět. Jo. Ruina se vlastně stává monstrem v jistém smyslu, a nebo v nás plodí monstrozní myšlenky. Jo, vlastně vycházejí z ní teda evokativně různé přízraky. Tady, když mluvím o tom slavném strašidelném domě, který teda není tak úplně ruina, tak asi vás nepřekvapí, že mám na mysli, já nevím, kde to, já tady mám někde ten český překlad, ale musím to najít, že mám na mysli dům Ašrů. Tohle je ten Schwarzův překlad. Jo, já tady jenom se dotknu některých věcí. On totiž tady to vypadá, jako kdyby Poe se svým způsobem teda kriticky vymezoval vůči tomu pitoresknímu pojímání ruin, jo, protože to jeho pojímání ruiny už je tady, teda, nebo sešlého domu už je čistě makabrozní. Teprve s večerními stíny dorazil jsem na dohled k neblahému domu Ašrů. Nevím proč, ale jak jsem jen na dům pohlédl, zaplavil mou duši nepřekonatelný stesk.
Neblahého domu Usherů v tom originále je Melancholy, House of Usher. Jo. Tam je to teda taky slovo pro nás klíčové, melancholie. Jo, ale tady, jak uvidíme, se rozhodně nejedná o nějakou sladkou melancholii, jo, ale ta je černá. Jo. Takže melancholickému domu Usherů, nevím proč, ale jak jsem jen na dům pohlédl, zaplavil mou duši nepřekonatelný stesk. Říkám nepřekonatelný, neboť jej nezmírnilo ani dojetí, to napůl slastné, poetické dojetí, s jakým prožíváme i nejčernější obrazy smutku a děsu v přírodě. Jo, to je typicky, vlastně tady musí mít Poe na mysli vlastně ten romantický kult toho temného vznešena, jo, které sice teda nabízí obrazy smutku a obrazy děsivé, ale není to nějaký děs, který nás bezprostředně ohrožuje. Jo, je to smutek, který si dokážeme užívat. O to se tady rozhodně nejedná. No, na srdce svědčí o tom vlastně i to, že se tam vedle toho melancholy, no, se tam objevuje i ta sublimita, doslova. Na srdce mi dolehl mrazivý chlad, skleslost, ošklivost. Myšlenky prostoupila neskonalá pustota a ničím na světě nedokázal jsem vykřesat z fantazie špetku vznešenosti. Jo, vlastně ne, jo, ten vypravěč se tady naprosto před tím pochmurným výjevem nedokáže dostat do té správné, řekněme, no, sladce melancholické nebo no, vznešené, vznešenost zakoušející nálady. Jo, zdůrazňuju teda znova ten, jo, ten dům, jak víte, se rozpadá až na konci povídky, ale je tam teda i zajímavá pasáž, kde se vlastně popisuje ta jeho, to jeho, řekněme, bytí skoro ruinou. Jo, byť se teda nerozpadá, tak k tomu má velmi, velmi blízko. Další věc teda, která souvisí s tou, řekněme, interiorizací ruiny, no, že vlastně člověk sám sebe zakouší jako ruinu a když ji vidí, tak si uvědomuje, že zřícenina on sám mají více společného, než by si chtěl připustit, tak to se dá dobře ukázat na jedné pasáži z těch posmrtně vydaných Baudelaireových fragmentů. Takhle, možná jste se podivujete, že jo, mluvíme tady o romantismu a najednou sem tahám Poa, natož Baudelaire. Já rozhodně tady, prosím vás, nechci tvrdit, že Poe a Baudelaire jsou romantici. Jo, jak víte, mají své romantické stránky, to se popřít nedá, ale rozhodně teda, ani myslím, že Baudelaireovi by se to nelíbilo, kdyby ho někdo nazval romantikem. No. Tady v těch fragmentech je jedna velmi výmluvná pasáž, která hovoří o ruinách. Přízraky ruin, obrovské pelasgické budovy, jedna na druhé. Byty, pokoje, chrámy, galerie, schodiště. Slepé chodby, rozhledny, svítilny, vodotrysky, sochy. Zcela nahoře praská sloup a jeho dva konce se přemisťují. Ještě se nic nezhroutilo. Nemohu znovu najít východ. Sestupuji, pak jdu zase nahoru. Věž, labyrint. Nikdy se mi nepodařilo vyjít ven. Bydlím provždy v budově, která se zhroutí. V budově, v níž působí tajemná choroba. Vypočítávám si v duchu, abych se zabavil, bude-li ona tak mohutná masa kamene, mramoru, soch, zdí, které do sebe budou navzájem narážet, hodně zašpiněná tím množstvím mozků, lidských těl a rozdrcených kostí. Ve snu vidím tak strašné věci, že bych někdy už nechtěl spát, kdybych si byl jist, že nebudu příliš unaven. No, bydlím provždy v budově, která se zhroutí. A v budově, v níž působí tajemná choroba. No, zřejmě tady Baudelaire taky myslel na svůj zdravotní stav, který, jak víte, teda od let nebyl příliš dobrý. Jo, ta ruinozní budova, jo, to je, jo, lidské tělo.
Dobře, tak asi tady bych to nechal. Myslím si, že to, co mě připadalo teda jako skutečně romantická specifika, jistě by se k tomu dalo lecos dodat, nebo třeba to ještě vyplyne z otázek, budou-li jaké, doufám, že ano, tak to můžeme nechat na debatu případně. Tak vám děkuju za pozornost.